Vítám vás u přednášky Sexualita ve slunečním znamení. Zvolila jsem toto téma, protože si myslím, že astrologie spojená se sexem vám prozradí a odkryje tajemství vašeho lidského nitra. Sex je pro nás intimní a záhadný, je vzrušující a provokuje už nás jenom při pouhém pomyšlení na něj. Myslím, že společně strávíme velmi příjemné 2 hodiny, kde vám vtipně a s nadhledem objasním, co je schováno právě u jednotlivých znamení v sexu a v sexualitě. Zde jsou propojené tělesné a duševní vlastnosti. Od erotogenních zón až po citový svět každého z nás. My všichni máme svá křehká místa a zranitelnost ve vztazích podle svého znamení a ne všichni si dokážeme toto uvědomit a známe svoje citlivá místa. Ukáži vám citlivě přístup a formu vtipu i úsměvu, které můžete v sexualitě k sobě použít. Neopomenu také hravost, protože v okamžiku, kdy přidáme do sexu hravost, jsme si sobě blíž, jsme jako děti, kteří se objevují. Ne každý v sobě umí tuhle vtipnost a tuto formu humoru právě v sexualitě a v posteli propojit se svým životem a proto jsme potom křičovití a jsme paradoxně od sebe každý dál, jakoby vážní. Hravostí v sexualitě se váš život stává svěží a živý. Povedu vás, jak partnerovi lépe porozumět, co od něj v sexu očekávat a co také vy poznáte z jeho jemných náznaků, protože zde je dobré být citlivý a vnímat, co partner většinou utají a neumí vám říci a neumí to dát ven, protože o intimních potřebách neumíme otevřeně si povídat. Může se partner také bát, že nějakou touhu odsoudíme za jejich úchylnost. Také zde budu probírat a zmíním se o formě sexu, kde prochází partneři nebo jeden z nich nějakým složitým obdobím. Prochází vnitřní bolestí nebo se hledá a v tento moment nemusí cítit touhu se milovat nebo být tomu druhému na blízku. Je dobré zde spojit obě duše v tělesný soulad vzájemných doteků nebo technik, který tento vztah může posílit i v tomto čase. Naše sexualita je důležitou energií života a ten, kdo se jí straní a potlačuje, může velmi si blokovat právě místa pro svůj ostatní život. Je příjemné, že se můžeme společně u tohoto tématu potkat. Děkuji a budu se na vás těšit.